No já to řeším prostě takhle. Uříznu kus flašky nebo použiju víčko šroubovací a nebo to udělám tak, že uříznu takhle, jak jsem říkal, kousek flašky a navlíknu to na ty nohy toho stolu. Vypadá to sice blbě, ale pořád lépe, než tam mít kus igelitu. Nebo takovéhle dno flašky, kterou jsem teďka řezal. A lépe už to vypadá, když ta plastová láhev je hodně čirá, jako toto. A i to víčko nevypadá úplně už. No, barevný plast už není ono, ale to časem vyměním, jak získám ty čiré. Protože ty čiré budou vypadat přirozeně. Tak to je pro dnešek všechno. Já se s váma loučím. Přeju vám požehnané Vánoce, vánoční svátky, celé i ten nový rok, kdybych nic jiného nenatočil. A tímto videem, ve kterém léčím vlhké a plesnivé nohy, stolu ovšem se s vámi loučím. Ahoj!